Helko, mé jméno je a zvítám u 18. dílu z naší série online hry. Dneska jsme tu takové řídící hry, prostě když budeme řídit na to spojování, si moc nevšímejte, ale již podle názvu Russian Extreme Offroad, asi poznáte, že to nebude jen tak, to klasický to podání jako v Eurodraku. Budeme pěkně v přírodě s tímhle tím krásným jeepem a jdeme rovnou na to. Máme si moc Rider a můžeme jít na to. Tak. Jak vidíte, hra se ovládá VSAD a hnedka za začátkem přikoplu, jak rychle tady jedeme, čekal jsem, že pojedeme trošinku pomalej, ale to je, to je asi do videa jen dobře, já to všechno tak jako rychle ocejpá a jde tady vlastně o to, aby jsme do ničeho nenarazili, zatím se to zdá fakt dost jednoduchý, ale počkejte, bude hůř. Vpravo dole vidíme výkon našeho motoru a lehce nad tím vidíme, jak, jak máme vlastně zařazeno bych řekl, vlevo dole vidíme naši rychlost, která teda Nezdá se, že, že by byla úplně 200 km hodně, ale OK. A tady už začíná trošinku přitohovat, dobrý, OK. Tady už teda sjíždíme z naší krásné cesty a už se dostáváme do jakýsiho bahana. A vidíme, cesta už není úplně optimální, že prostě no jako v Rusku, jako v Rusku. nalhavat a wow, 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 kam, mám je teďka, OK, pojedeme prej tudy. Wow, doufám, že se tady nevyklopím, protože i to v téhle hře určitě jde. Wow, wow, ale na, věřím, že náš Jeep to všechno krásně zvládne a eh, kam mám je to teďka, tady už nevidím někde pokračovat cestu. Tak, tak já, ne, já ti nevím, tak kudy, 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 pojedem. Vidíme, že cesta už tady doufám, že, se jsem, jsem nedojel do žádného slepého místa. Zkusíme vědět třeba někam sem, jestli se někam dostaneme. Jo, vypadá to, že jo. Takže očividně to bylo dle plánu. O, je to hodně citlivé zatáčení, ale to se dá u takovéhle hry čekat a... E, a nevím, projedeme tady tohle. A já myslím, že jediný způsob, jak to si to zkusit. Uh, OK. Dobře, jsme v jakési uh, propadlině. ale Uvidíme, jestli se semkaj se kam dostaneme. Samozřejmě náš jeep uh, by vyjel i z toho, ale pojďme si jestli ta, ta propadlina někam vede. Jo. Yeah. Tady vypadá, do jaké, že do jakési stoky. Jo, do, do Bahna, do kterého my se asi zaboříme, že? Ne? Na ježdží pjede Tak to, to jsem ale nečekal. že teďka jedeme jakýmsi bahnem. No, no, hele, už se potápíme zase o něco víc. Teďka si myslím, že bychom se už zase mohli začít vynařovat pomalu, a jistě... V tomhle módu asi není očividně... Uh, žádný jakýsi cíl, tady si prostě můžeme podle mě jenom jezdit po mapě, ale myslím si, že, bychom tady, že by tady v téhle hře měl být jakýsi mapy, takže já jedu zkusit najít. Taky jsme tady našel, že tady si můžeme tunit naše jeepy a kupovat si nový, my tady zatím toho k dispozici moc nemáme, nečekaně, ale jedinco, co, aspoň si můžu změnit barvu, protože tohle vypadá naprosto pěkně, že dám si back, uh, jdeme teda na moc a když tady dáme Beginner, doufám, že to čtu dobře. Prostě, Beginner a tam si jedničku, tak si myslím, že tady už budeme v těch pravých mapách. Teďka jsme se tak trošičku rozjezdili, už zhruba vím, jak se to ovládá, a teďka si myslím, že už je do toho, jo, no, jo. Už se nevidím ty kužele, takže bude asi opravdu o to, aby jsme se nevysekali. Uh, tady nám něco bliká, jo, asi, že je voda, takže musíme projet vodou. O What the fuck? To všechno? Ok, jdeme dejme tomu, že to byla jakási úvodní mapa pro ty, co by třeba nehráli ten free, ten free ride, to no, jak tam bylo, tak aby věděl, jak se to ovládá, ale počkej, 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 poč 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 to ono to strašně rychle zrychlí a pak, když pustím plyn, tak to jede pořád samozřejmě, teďka vůbec se nedržím, je musel opatrně zatočit, ať samozřejmě nenarazíme, Yeah, aby jsme se navodřili náš jeep. ale tady tahle hra vypadá těžší, než se zdá. Já už jsem co podobného hrál, tuším. Uh, bylo to s tím autobusem, něco tak, busman parking, něco, něco takového, Jako rád, že to bylo s autobusem, a ne s takovýmhle terénním jeepem v terénu. Takže, mi třeba v tom je to jiný. Oh, oh! Tak, uh, já potřebuju, já... <laughs> Všimnete si, že mi dělá problém projet první zatáčku. Oh, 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 oh. Napáhá, Finish, next. Zatím to teda dost těžký, čeká se, že to bude teda lehčí. ne, neříkej, že já budu muset každým levelem před tady tu hnusou za... Ne, díky, bo jo, počítka jsem se vyhnout kužil, jasný. Tak tohle bych se mohl dát, to vypadá trošku jednodušší. Jediné, co mi hrozně švé, že tady to vždycky to pěti v načítání před každým kolem, vždycky se vybourám, jelikož já se vám opravdu hodně, tak je to upřímně dělá problém a to zrychlení tady ale je nechutný, to je úplně hrozný to, že tam nevidím před sebe, to je taky hrozný. Ej, já teď tady nemůžu zastavit, ale já prostě nevím, jak tady mám zastavit, to je hrozný, protože a když dám V, že jo, no, dvojitý V, jak to jde dopředu, když dám S, z toho hnedka, hnedka to couvne dozadu, to je hrozný. Jo, tak mezerníkem se dá taky brzí. takže ho budu muset uh, brzit mezerníkem, no, takže, OK. A, fuh, OK, fakt tyhle ty hry musím přestat hrát, taky musím začít hrát taky v klídku oddechovky, OK. Hlavně nenarazit, pomaličku. Máme čas, klídečku. Se pojďme je mrknout, abych se ho nestratil dozor, protože to vždycky je tak nekoordinovaně zrychlí. To je hrozný, tak OK, pojď to projedeme. Wow, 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 klid, klid, klid. A nebo se je tady kužel, to je hrozný. To je OK, doufáme, že už je dobrý. O, oh, stoj, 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 stoj. Stoj. Poslední zatáčka, poslední zatáčka, to už musíme prostě dát, já odmítám teďka skončit, jo já jsem si žil toho, nice na první pokus, skoro, ok finish score 1466, no ne, ty kras, ok, tady se začneme dostávat do jakýsi terénu, tak aspoň máme konečně změnu, ale i tohleto auto má strašnou páru, tohle má prostě, nevím kolik koní, že to takovýhle kopečky vyjede úplně, s přehledem a se strašnou rychlostí, takže musím opatrně a pomaličku ježdět do zatáčka do kopce, no, tak to je fakt za to dejhorší, co si člověk může přát. Že do takové zatáčky až, ale zatím to je, ne, nechci to tak řeknout, ale relativně dobře, ale teďka se, ježiš, to, to je tak dlouhý, no ty krásno, tak to doufám, že teda, to dám ideálně jak na první pokus, teďka nevím, kudy mám jet, zkusíme to vzít třeba tudy, takhle, to vypadá trošinku přívětivěji, tady tahle ta cesta, Wow oh, oh, oh. opatrně ať co to kužílku Řekněte mi kdo by tady tohoto dělal prostě To je něco autoškola Ale v takovémhle hnusném terénu a tam už vidím cíl tam už vidím cíl Cíl klid Klid Cíl je na dosah ruky ale teďka Zase jak jinak že jo na konci levelu To nejtěžší Takže oh, oh, oh. teďka to musím vytočit pane bože já to nedám jestli já to nedám Tak s tím fakt švihnu Uf. Volnice, se, tak. Zhostřit se a opatrně si tam Nějakým spů... Ne, ne, to si ze mě děláš srandu. Samozřejmě, kdyby to bylo nějaký extra jednoduchý, jak by to asi nebyla taková sranda, ale... Wow, určitě ne pro mě, protože... Ježíš Kriste, co, co tohle bylo? Já když už hledám hru, nebo když si chci zahrát hru, což na to není až tak tolik času, teďka teda díky tomu, že natáčím, tak toho času jak kdyby je víc, nebo hrajou víc různorodějš... A tak to si děláte srandu, ne? E, ne, ej, no, do, jo, já jsem říkal, že tenhle Jeep má páru, kterou bych se asi normálně ani nezahrál, jenom kvůli tomu, aby to bylo kdyby do videa. Což je jako relativně zajímavý, já se to dobře, že přece on poznám trošinku víc her, díky tomu vlastně, na kterých bych se normálně nepustil. A teďka už ani vůbec nevím, co jsem chtěl říct, ty krása. no tak super, no tak moje moudro asi nemá konce. Každopádně, už jsme zase teda trošičku dá. Oh, to si děláš, ey, já to vždycky zakřiknu, no to je fakt, ježiši Krista se stane jenom mě. Věc, která se mi téhle hře úplně mega líbí je, výkon toho jeepu, vlastně, že ten jeep toho fakt utáhne hodně, prostě vyjedete měř jakýkoliv kopeček, ale věc, která se mi tady na téhle hře strašně nelíbí a úplně bych za ním vraždil, je ta kamera. Já teďka absolutně třeba nevím, jako kam mám jet. A to prostě... Prostě kamera, no já nevím, jak bych to popsal. Wow, beru zpět. Já když si tady překliknu tady tohle, Ježíš, tak to je boží. Tak se pojďte, tak já jsem dělat. Takhle se zhora, což teďka použiju. Takhle ještě, tak beru zpět. Tahle hra je naprosto dokonalá, protože ta kamera, to je něco wow, tak... Mě jsem na tuhle hru nadával, protože... To je úplně, perf teďka je to úplně perfektní, no tak... Ty krásom, tak ej, za mě obrovský like pro tuhle hru, za to, jak je propracovaná, protože tři typy kamer, nebo čtyři dokonce tam byly, nebo kolik, to je naprosto geniální a třeba tohle bych bez, bez toho, že bych na to přišel na tu kameru, neměl až absolutně šanci vytočit, ale tak to je jiná, tak já už jsem to chtěl původně po tomhle levelu ukončit, ale myslím si, že já se tam ještě minimálně jeden, protože s tou novou kamerou, to, s, to, no, s těma možnostmi kamery to získá úplně jiný rozměr, tahle hra. To je super, když dáme tady z první osoby, tak si, wow, tak to si myslím, že hodně vtipný, teďka sice absolutně teda nemám tušení kam jedu, wow, stoj, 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 stojí, stojí. Tak si myslím, že bude teďka lepší. Teďka jsem si sice teda mimo trasu, ale do kuželů jsem nenarazil, takže pokračuju ještě dál. Tak a jak vidíte, teďka se tady krásně projeví ta obrovská síla tohohle jeepu, tady si myslím, že do, toho, do tady tohohle kopečku osok. Oh, dobrý, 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 žijeme, žijeme dál. Jedeme do nekonečna ještě dál. Tak, ještě tady není žádný kužel, protože tam bych do něho asi narazil a teď pojďte jak si to tady tohle hravě, wow, se, hravě poradí s tím kopečkem. Takže ten obrovský krpál prostě a easy. Tak počkej, teďka opatrně, už jsme tak daleko, tak ať to nepodělám. Wow, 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 wow. A bum, do cíle, finish, nice. No to je absolutně perfektní, teďka to opět začíná mnohem, mnohem víc bavit. Protože, protože jsou kamerou, to je absolutně super. Ty krásou, wow, ale tak tady tohle bude hodně hardcore. To takový krátký level, tenhle ještě zkusíme dát. A pak už asi ukončíme. Ukáž, jak to tady, jak to tady vypadá, wow, jo, ok, já si vím, jak to mám udělat. Už jenom ty kužle mi tam trošku napovídaj. Je, budeme se tady, je, že tady budeme se couvat, ale tenhle level ještě dáme a pak už ukončíme, tady tuhle hru zase, jak já vždycky chci, tady tuhle tu hru jsem vám ukázal, jestli Jestli budete mít náladu na nějakou hru tohle konceptu, tak si můžete zahrát. Na, názvu videa máte název téhle, téhle té hry. Napište mi, jestli byste chtěli, abych vám dával uh, odkazy na ty hry do popisku videa. Ale wow, tohle je hodně natěsno. Protože to mi absolutně nedělá problém. Všechny hry, které já hrál, nebo které jsem doposud hrál, těch 17 kolik her, jsou ze serveru online, uh, super hry, ježiši kriste, jsou ze serveru super hry, takže to by nebyl problém asi podle mě dávat odkaz na ty hry, že to určitě napiš, jestli jste je chtěli a teď na ten level se zdá těžší, než, než začátku vypadal, ale dneska ho prostě ještě dokončíme, pokoříme tady tenhle ten level, what the fuck, a já jsem, já jsem úplně dlouho držel esko, fakt třeba dvě vteřiny, jakože abych couval, a nic, ta hra nic, Teď jsem to tak vychválil, tak doufám, že, že se to zase v tomhle levelu ještě nepokazí. Nebo to zkusím trošku občurat, co je, když to rovnou takhle bez, bez couvání, jo, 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 to vypadá dobře, tohle vypadá hodně dobře, tak, no nice, krása, já si myslím, že je tenhle level, máme splněný finish, OK. takže, jestli vám ta ta hra líbila, tak to určitě ohodnete v lajcích, jestli ne, tak mi napište, kterou další hru byste tady chtěli vidět, která by se vám třeba líbila. Čekajte Facebook, odkaz máte v popisku videa, tak jako vždycky. napište určitě ten komentář, jestli byste chtěli odkazy a jakou další hru byste třeba chtěli vidět. Já se loučím ze hry Russian Extreme Offroad a Edasdar.